Pojď, pěkně. Dobré. Pěkně, založ si to, super. No, a už jeď. Pěkně. Pojď. 3 metry, 2 metry. Metr si tam. Pojď, dobře jdeš, Peťo, pojď. Natáhni ten kluk ještě, pojď. Makej. Pojď. Dobře jdeš, půlka. Pojď. Dobrý to ještě, pojď. Pojď 3 metry, 2 metry, metr. Hadice jsou umístěny pěkně. Pro zatímní čas minuta 45 sekund. Pojď, Peťo, pojď. Dělej. Bude dobrý mezičas, dělej. Suprovi. Pojď. Napění to. Pojď. Makej. Pojď do toho. Pěkně. Pojď. Pojď, natáhni ten krok. Pojď ještě kousek. Jedna žů. Pojď do toho. 2 metry. Pojď, Peťo. Makej. Čas 2 minuty 37 sekund. A před závodníkem jsou poslední 3 úkoly. Pěkně. Makej. Na půl minuty, hej. Hanu, dělej, pojď do toho. Makej, bejmužu a pojď do ní. Zabek, pojď ještě. Makej, 2 metry, pojď ještě po tání. Pojď už. Dobré. Dělej, rozběhni to, pojď do toho. Výsledný čas pro závodníka s číslem 28, 3 minuty 48 sekund.